Dneska budu jíst sádrokarton, takže pokud jste přišli na tohleto video a myslíte si, že tady bude něco jiného, tak asi rovnou můžete odejít. Protože já fakt budu jíst sádrokarton a různé stěny. Koukejte, dokonce i Garfield to dělal, jo. No, jakoby jsem tady a tohleto je barák, který budu jíst. Však tady už je to úplně sežraný. To mi chcete říct, že týpek si prostě dělal úplně s tím práci, dal tam ten sádrokarton a všichni to sežrali. Zase na druhou stranu nemusím chodit tady dveřma a můžu chodit normálně skrz. Hele, napojil jsem se na nový server a tady by měla být ještě celá stěna. Koukejte na to, úplně všechno tady je. Sice to už tady někdo ohlodal, ale to vůbec nevadí, já si taky dám. Dobrý no, tady mám backpack, ve kterém nic nemám. A co jako jednička, když zmáčknu jedničku, tak to nefunguje. Venku byl nějaký stánek, ne tady? Open. On se mi ptá, jestli už jsem jedl stěnu. Já musím sežrat ještě 95 kusů, aby se mi odemknulo vůbec tohlensto. Tak já jdu žrát. A teďka to šoupu nějak rychle do té pusy. Tak dobrý, to bude úplně jedna báseň. To sežeru za chvilku celou stěnu. A tam jsem já? To je můj klon? Je to je Iriderko 2? Asi v pohodě. Půjdu sem, tady mě nikdo nenajde. Co kdybych vyžral svůj obrys? Teď nevím, jestli to dělám správně, ale asi bych řekl, že ne. Jak to vypadá? Ne, už je tady můj klon. On chce do mý grupky. Tak jo, jdu to přijmout. Počkat, najednou tady je víc lidí, sakra. To je ten fotbalista, ne? Popravdě ani nevím, kolik jsem toho sežral. Jo, obklopte mě, úplně v pohodě. Radši byste mi mohli pomoct a jíst se mnou. I když vlastně ne, to je moje stěna, já potřebuji nejvíc. Už můžu. Uhněte, prosím, uhni, já jdu, potřebuji upgrade nebo něco, konečně nějaká změna. Odemknout? Co to je? Co to je? My jsme dostali nějaký leták, to mi jako bude dodávat inspiraci. Tak jo, já jdu jíst dál. Teďka když to vytáhnu, ukáž. A mám větší motivaci, jasný, a teďka můžu jíst rychleji, musím rychle jíst, protože mám speed. On žere stěnu a u toho hraje. Já mu to vyžeru tady všechno. A nebo co kdybych šel hrát já? Počkat. Připravte se, všichni poslouchejte. Hej, kdo tady pije? Jdem. Skákal pes. Tak to asi nebylo. Jediný, co umím, tak je tohle, poslouchejte. Dobrý, ne? Zase je dobrý, že tady mám lidi, kteří můžou jíst se mnou a nejsem jedinej, co tady žere sádrokarto. Pojďte, sežerem celý barák. Tady něco je, já tam chci jít. O, lezu, já nevím, kde jsem, já se tu zasekl. Ale tak zachraňte mě, oni na mě čumí prostě. Já už můžu upgrade, nebo co to je? Uhněte, běžím, ne, tudy nemůžu. Po stole, co mi dáš teďka? Kolu. Super, fakt dík, že mám kolu. Piju a nic se nestalo. Prostě jenom chlastám kolu. Dobrý video, fakt dík, ještě ani nevyšlo, ale dobrý. Teprve se teďka natáčí. Já mám pocit, že venku je tma, nebo není? Tady projíždí auta? Tak já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká, já to chci. Počkáme tady. A očividně tu nebudu čekat sám. Jasně, jako pojďte všichni si stoupnout tady vedle mě, že jo? Ještě byste mohli začít zpívat. Co tady všichni chtějí? Já čekám jenom na auto. Co když nepřijede to auto vůbec? Pak tady čekáme zbytečně. Nikde nikdo. Už! Dostal jsem ocenění, díky, srazilo mě auto. A co je tady? Walkman? Který ale nejde sebrat, bohužel. Já skočím. No, nezbývá mi nic jiného, než zkuste si tipnout. Jíst stěnu, uhodli jste správně, haha. A konečně jsem tu sám, tak nejsem už. Kolik toho sakra musím ještě sežrat? 37 kousků. A sežrali jsme 313 už. No dobrý, tak já jdu zase. Zkusím jim utíct, nevím kam běžím. Jo, tady to vypadá docela dobře. Já mám pocit, že tato mapa, nebo ten barák celkově, je barák ze hry, kde jsem musel dát morče, teda křečka vlastně, dát křečka do mikrovlnky. Tady je i ten záchod, že jo? Tak já budu sedět na záchodě a žrát stěnu. Sežeru všechno, co je za mnou. A proč tady na mě kouká holka u toho? Úplně v pohodě. Líbí se ti to, jo?
že na mě tady čumíš. Tak ještě zdali za mnou. O, já už ale můžu jít. Nevím, co jsem dostal ještě, ale za chvilku to zjistím. Jdu na to. Jdu si vzít svoji odměnu za to, že jsem sežral stěnu. Super, dostaneme ceduly. Co mám sakra dělat s cedulí? Přiletělo to fakt jako úplně největší bombadárek. A teďka si tam jako můžu napsat, co chci, jo. Ukáž, a kde to je? Jak to dostanu? Napiš něco extrémně vtipného a ukaž to celému světu. Mhm. A kde to získám, prosím? Jo, tady. No ale jak to vezmu do ruky? Já na to klikám, to nejde. Zajímá mě, co bude dělat dance tutorial, takže jdu sežrat 140 stěny. Třeba tady. Ale počkejte zase, vy mi to žerete všichni. To je moje stěna. Reader. Jak to mízí všechno. Ale myslím si, jakoby, že toho víc nezvládnu sežrat. 500 bude maximum. Takže doufám, že dance tutorial bude dobrý. Nevidím nic, uhněte prosím. Jdu se podívat, kolik ještě potřebuju. Ukáž. 46. To zvládnu. Půjdu tady. Do garáže. A jedu. Za chvilku už by to mělo být. Tak prosím. Oh, super. Co to bude? To je kazeta? Co mám jakoby sakra dělat s tou kazetou? Nemám ji nějak dát do toho Walkmanu? To je asi blbost, co? A tam na tom stromě je nějaký číslo, nebo... Jo, aha, 7. A co s tím? Já nevím. Emoty. Aha, takže mě se odemkly emoty díky tomu, že jsem získal tu kazetu. Co to je sakra? No dobrý, já budu asi tancovat za chůze. Co tady máme dál? Já skočím dolů. A musím utíct, musím se schovat. Tak ne, tak neuteču. Ale budu tady za barákem a potřebuji si vyzkoušet nějaký emoty ještě. Jo, Myslím si, že tohle je nejlepší emote. Dokonce můžu i chodit. Docela mě začalo bolet břicho z toho, jak jsem sežral tu stěnu. Hej! On mě zbyl! A já se točím. Hodně dobrý. Řekl bych, že ho to baví. Jo, teď zbyl dva. Já jdu.